se to tu s parou vyčkala. Čau, se lidi. Ráno a my už tlačíme. Snídaně? Pěkně, pěkně. Navalte, ať tam něco zbyde. Stačí, stačí. Já vím, že cukr by chutná nejlíp před Vánocema. Tak jo. Vždycky všichni říkají, nejste to, nejste to a po Vánocích to nikdo nejste. Tak ty máš sám fajné vlasy. No, se musím ostříhat. Hrozně. To je brutál. No, čo, to je štýl? Ty vypadáš jak ten, jak elastik. No. Úplně. Jo, jo. Ne, elastik, jo, takové. No, ale jdi mi na taťku z toho. Tady, tady co? Rohlíčky zakaz. Benzo, co je dneska za den? Šobota. Dneska je šobota. Dneska je šobota. A my dneska jedeme pro strmeček. Ale ještě než pojedeme, tak musím odhrábat zase tu kupu sněhu. No, ježilo úplně hodně. Jo, jo, krásně tam je, ale Venca, je takové, že to roztáje. Venca fajně chodí ve sněhu. Jo, jo. To je dobré. Ale říkám, pěhlitky jsou takové, že to asi nevydrží, no, do Vánoce, tak vidíme. Vidíme. A zítra, čtvrtá adventní neděle. Poslední svíčka. Přesně za týden Vánoce. Menulko, přesně za týden přiletí Ježíšek k oknem. Mi to bude líbit, ten efekt. Jo. Dneska mám pomocníky. Jo, jo. Dneska mám pomocníky. My to máme rozdělené. Jonda vždycky vršek a já spodek. Brousíš nože? No. Jo, vršek a spodek, vy to máte rozdělené, jo? Taťka je dolňák. No. A Jonda horňák. Jonda je horňák, no. Ten jo, ten bude horňák. Že? No. Nevím, o čem se bavíš. O myčce. O myčce. Jeli, tady, dívej se, toto. O čem bych se tak bavila? No. Malé lžičky tu. No. Někde tam ťapka. Já už jsem odhrabal sníh, takže... Ty jsi šikovný. Takže ale vyjedeme. My jedeme, ale my jedeme do dávku. Ještě jdeme odhrabat do dávku. No. Dole, to bude masakr. Je Jonda, Venca. Jonda, Jonda škrabe a Venca uklízí myčku. Ahoj. Trpaslík. Přijedem to z toho, tak zajedu pro Anetku. Jo. Tady budeme mít Anetku dneska. My budeme zdobit stromeček. A budeme zdobit pak stromeček. A Venca s náma bude zdobit stromeček? Jdeme zdobit stromeček. Hop. No, ona má už nožičky staré. Ještě? Ještě? No řekni, dej mi kus žvance, a ne, nehrej tady na mě. Ještě? Jak ona zhubla, tak ona umí vyskočit. Máš tam ještě? Ha. Ne, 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 tady toto ne, to jsou ty špinavé. Tak tady ty, tady ty. Tak ještě můžeš toto jerašku. Tady ty malé věci, ale můžeš dát sem. Ale toto všechno sem. Tam. Tak, a tak. Ježišmarja. No dobré, to já už si porozděluju tam, jak to třeba. Dík. Tak my už jdeme. Jak to, že to bereme s sebou? No tak, protože máme zahrabanou dodávku. Je. Že to je drsné. Hlavně to nervy, prosím tě. No, šílené, no. Ty nemáš rukavice, kamo. No. Tak, lopatu máme. Co? Říkám, lopatu máme. Kouzelná hůlka. No. Takové to zakulacené nahoře. Ty jo, to jsou muldy, Jondo, že? Jsme tady udělali úplně takovou barikádu. Ty jo, to je šílené. Podívej se, běž tam a podívej se tam nahoru. Však jo, no. No to až mi to tady spadne takhle na hlavu pěkně, tak budu už... No já bych to sundal, ale ono to je tak pěkné, že to nechci sundávat, víš? Krásné, to bude potom na hlavě. Tak to jsou takové malé rampoušičky jenom. No to by mě jenom tak pošimralo. To víš, že by tě to pošimralo jenom. Děkuji, babiku, to bylo strašně rád. Tak na, a jdeme. No počkej. Je, kačica mi tu hodila paragon. Paragon? To je fajné, jak to má čepit, dívej ten plot. Jo, krásné, no. No, tady na tom jde vidět, kolik napadlo sněhu, no. Takže nějakých 40 čísel asi, no. Celkem to je v poho. Jo.
Dodávka. Nevíjel, ale víš, to jo, to jako já vím, ale že to není taká hrůza. No, hrabej. Tyjo, dodávkou jsem dlouho nejela. No, tak hrabej. To je zmrzlé, Jony, to ti asi nepůjde. Bude. Kde to mám hřebat? Tam. Máš tam? No, tady. Tady dobrý. My už jedem, akorát jsme zjistili, že mamíša úplně měkké kolo. No, musíme to zajít dofoukat, jestli tam bude nějaký defekt, no. A musíme to zajít dofoukat na... Na benzínku. Benzínku. Zprava ještě jede auto. To by bylo, aby se něco nepopírilo. Jo, to se rýmovalo hezky. No. Tak, dobré, teďko zprava, dobré, pomalinku, jo. Já se ale bojím. Ale ne, teď jsme tady. Nemusíš, tady jsme. Jony, já jsem si měl celou cestu z práce domů, jako. Fakt? No, to nemůže nic stát. Když jedeme kousek, víš? A jedu pomalu. Já kdyby s tím taťka jel rychle někde po dálnici, tak je to blbé, ale... Tak se vůbec neboj. Tady jsme už to, na benzínce. Pískají nám dveře, protože jsou zamrzlé a čídlo je zamrzlé. No, rovnou tady můžeme koupit stromek. Jo, no, a vzít ho pod pažu. A vzít ho pod pažu, no, tož proč my to tak děláme? Ty, proč jenom až doby vlastně? No, tak protože tam, babička tam kupovala stromek, ne? Mamka, no, tady jsou stromečky. Tak co, mají? Jo, počkej, mám hodit minci. Mám hodit minci na stavici. Nastavit si kolikci baru. My jsme totiž byli už na dvou benzínkách a ani na jedné neměli funkční pumpu. Kompresor, no. Takže jsem se vždy dáš no, tady. Nevím, jak to funguje, ale... Tak se zeptej toho pána. 2,2. Já se bojím, že to bouchne. Jonsek, ty jsi normální aparát, fakt. Čumulus chlupus, ukulus modrobulvus. Já se bojím, že to bouchne. Ty jsi celá maminka, já jsem tež byla taky posránek. Ty 4 koruny mi zachrání. Teďka se šel zeptat. Jo, nám se dneska zase daří. Jo, víš co, ne. Nechceš ty 4 kačky? No, tak víš co, mají kolik? Moje, no tak 4 koruny, no. Ale co si jako za to můžu koupit? Rohlík třeba. Rohlík? Jeden rohlík? Tak se ho koupuju v kopu. Jeden rohlík v kopu, no. Už to fouká? No, pán už jde, bo mi to musí nějak ukázat, víš, bo tady to je nějaké složité. No. My to máme dneska všechno, co se složíte. Jo, 4,5, já potřebuji 4,5. Zamrzlo tlačítko, takže pán šel to nějak pořešit, nevím, jo. Fajné. To je masakr teda. Vy se chcelo trochu kakat. Jondo, vy se chce kakat a má hlad. Aha, dobrý, jo. Tak co máme dělat? My asi pro ten strom dojedeme 8 večer. Je to jak asi složit. Že mi se to furt vypíná. Co ty tady mastíš? Ukáž, co kreslíš. Ne, to není ještě hotové. Co gumuju. Tak ukáž. Ne, protože... Co říkal, teďka? Co? Hej, mi už dostalo 20 korun a nenafoukal jsem kolo, jako jo? Mám tam 3 bary, jako. Můžete reklamovat. Můžete reklamovat, kde udělali soudruzi z NDR-ky. Jedem ke kruhači, tam je výborná ta, bohužel. Výborná. Tam vždycky jsem foukal. Takže nic? No, 3 bary tam mám, ale to je málo. Trošku jo. Tak 3. benzínka. Protože tam to nešlo zase do foukat už vůbec. Tak jel taťka na svoji ověřenou, na kterou tady chodí foukat dodávku. Sláva. No jo, všecko zamrzlo. Jsme se zašli na oběd do Globusu. Kam to chceš, na to nebo vedle? Konečně jídlo. Dobře, s dodávkou bychom nikde v tom sněhu nezaparkovali, tak jsme se zašli do Globusu na oběd. Rovnou tady nakoupíme. Jsme si dali houbového kubu. Jo, no. A desert jsme si tady dali s Míšou. Masakrozní. Co to je? Alpský knedlík. No, ale dal nám tam strašně moc masla. Tak to ulijem potom.
No, Janda si dal řízek. Aha. Řízek. Tak jdeme na to. Zkusíme? Je to dobré? On to dlouho neměl toho. No, já to jsme. Jak se jmenuje Kuba. Jaké to je? Je to výborný. Zima. Jdeme vybírat stromeček. Už jsme se k tomu konečně dostali. Dneska. Na to, že jsme chtěli jet v 11 a je asi 5. No. Nebo půl páté. Jo, no. Ty, tu jich mají. To jsou ty jedle? Jo, 150 až 650. Vystačí takový? Bych to potřeboval vidět. Jak to, že to také zmrzlé, nebo co to je? Oni jsou zmrzlé, no. Tak, tanoční stromek nemáme. Ale máme desku. Ale máme z něho desku. Už nám rovnou vyrobili desku. No, my se jdeme pojít k desku, protože tady se nám... Víte co, máme desku, jedeme spát k desku. Jo, a desku mám do šatny, to mi tam budeš přidělávat ještě. Jo, máme dneska zážitkový den. Jo, teď jsme utekli z Kauflandu. Protože tam najednou začala houkat sirena. Jo, odložte vozíky a rychle opuste, z technických důvodů bude prodejna uzavřena. Jo, tak posrány. Ale jako asi vzduchotechnika se jim pokazila. Asi vzduchotechnika, no. To foukalo všude. A tam strašně foukal jakoby vítr, no. V tom. Ale tak my jsme ještě stihli do Kočináku. Už jdu za tebou, Kulíšku. No, ale říkali jsme, že dneska zdobit stromek nebudeme už, protože už je čtvrt na šest. No, jako. Dáme ho do stojanu. Na to, že jsme chtěli 11 mít koupený stromeček. No. Tak je to celkem tak dneska dobrý celkem čas. Sranda. Nemohli jsme vlastně defekce, ale teďka jakoby jsme utekli z Kauflandu, protože tam jsou hasiči, že? Jo, to je také hnusné, když houkají sirény a prostě něco se děje, tyjo. Počkej, natočíme to, co se tam děje. V dnešní době úplně neví vždycky člověk, co se s těma sirenama. Ale to, počkej, tam nevidím do zpětného. No, počkej, jsem si měla pasat. Tam to byla dobrá myšlenka, jak jsi říkala, že teoreticky třeba mohla se propadnout střecha, že? Nebo no mohla, no, sněhem. Právě říkám, tak takový sníh. Máš hodný to? Máš to? Ne, nebo se tam řídilo sněhové tsunami. No, to jsem si myslel, jak jsme vycházeli z toho Kaufu, to foukalo šíleně úplně, ale... Já taky, no, sněhové tsunami. No, tak to je dneska sranda. Jo, Anetce jsem říkala, že ji vyzvedneme mezi jednou druhou, původně. Jo. Tak. Jo, to nám pípá dveře, pípají nám dveře. Všechno nám pípá dneska. Protože to je zamrzlé. Ty, to mi je nějak, ale hodně těch hasičů, ne? Ne. Tak nás objede. Ne, já myslel, že tady je tsunami nebo něco. A lidi čekají venku, no? Oni mají čekají, asi ty vozíky, no? Tam nechali. No, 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 asi jo. A utekli. Jo, utekli, no. Evakuace. Ale tak asi kdyby se dělo něco vážného, tak tam budou všichni řvát rychle opusté, že? Rychle tak, jako utečte. Jako všem a... to říkal, jako ať okamžitě opustíme Kaufland, jako. Tak. No to jo, ale všichni byli úplně v klidu. No byli, no. Všichni byli úplně v klidu. A Bria, pomoc! Já úplně ve stresu zase. Ale nebyl si právě vůbec. Cikovný jsi. Jo, bál jsem se tam. No, ale nestresoval si. Tak jsme u Teska. A jdeme zkusit štěstí, že? No, vezmi si to, já to musím zamknout. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví, milý stromečku. Hodně štěstí, zdraví. Jdeme na to. Tak kolik? 3 metrový? 3 metrový, no. Ale jsou ty krásné. Takový by stačil. Jo, to nekrásný tady ten, no. No, ty jsou krásné, tak malinký. Ale jo, malinký, no. To, co babička říkala. Značky. No, ale oni byli v obi, víš, kupovat. Mamka byla v obi kupovat stromek a... Ten je úplně nádherný. Je, ten je krásný. Úplně, sice stojí litr, no, ale dobré. No. Litr? Masakr, ale je krásný. Jako. Asi tam je krásný, dívej. Vzadu tež. Ale ten je hezký, no. Chtěla jsem říct, že mamka s dátkem byli kupovat v obi a paní, oni měli jakoby ty štítky, ne, stromečky, ale to nešlo vidět a paní u pokladny se jich ptala, prý, jaká barva? A Rádek s mamkou. Zelená, ne? Zelená, ne?
Co se smáli, já říkám, prodavačka říká, to vím taky, ale štítku. A on mě, aho. Káš, počkej, to jsou modré, počkej, co pán tady... Květe! Jo, ten malinký oni. Pán nám to ostrouhá. Už jsme vybrali stromisko. Jo. Tak, taťka zajde pro penízky. A máme stromeček krásný. Uh-huh. Oh. Děkujeme. No, tady úplně, tady vlastně jsme taky tak parkovali minulý rok. Jo. Pamatuješ? Jo, pamatuju, no. Už zastříli psychopati. Jo, jo. Bum, bum. Pro lidské potěšení spar. Bum, bum, trpí zvířatka. Tak už. Jo, by se to zakázat ty petardy zasrané. Lepší je nakreslit ty obrázky. Ne, mi to nejde odemknout. Jo, vím. A už. No jo, lidská hloupost je lidská hloupost. Je tam. Je tam. Tak a další pokračování do obchodu. To je šílené dneska, že? Pokračujeme obchodu. Tak jdem ještě do obchodu. Počkat, takže my jsme byli v Kolobusu, to je první obchod, pak v Kaufu. To je šílené. Teď tady to v obchodu. Fajné zavírání. To je zamrzlé, tady ty dveře jsou zamrzlé a on prostě to čidlo si furt myslí, že to je otevřené. Šílené. Jakže to ten pan říkal. A vy si o nás musíte říkat, že my jsme úplně totální demeč. Jo. Tak ono ty vlogy musí být trošku komedie, že? A však my máme furt samou komedii. Teď my to ani jinak tak neumíme. Dělat, že... Tak máme vánoční strom. Evo, otevři mi dveře. Tak, teď jdeme koupit rohlíky. Jonáši, choď uměrně. Co to je uměrně? Co to je uměrně? Ty jsi Jonáši. Co to je uměrně? Co to je uměrně? Ty bys mohli přijít do Teska a mohl být zase poplach, že? Řekni, my jsme jací jsme a musíte nás takové jací jsme brát. Se vším všudy. Jo, jinak vám zdrneme, přesně. Tak my jsme se konečně po celém půl dne dostali domů. Jsme přivezli Anetku. Valili jsme nákup tady. Jo. Kapujeme v ruce tady v žile. V žile? Au. Au. Taťka šel odvést dodávku a přinese tady strom. No, zítra ho postavíme. Takže ono bude se takovou cestou dlouho tak... Ne, on ho tady nechal. Aha. Tož, to jo, určitě ne, donesl, dovezl nákup, on, dovezl nás. On by přišel a skutálil by se zase zpátky dolů. No, a strom by tam nechal. Jo, no, ty jsi zlatá. Tak, vybalíme na kup. Jak myslíš, že budeš kupit červené pomelo? Červené pomelo, červené pomelo, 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 červené, pomelo, červené, pomelo, červené. Jsi se poblaznil? Jo, poblaznil. Jajíčko, to je zlaté. Dneska mě málo minou kousla, protože já jsem ji trochu provokoval, tak to ne. No, provokoval, že? Tak to... Na pojď, Fenruka, pojď, Fenruka, pojď, pojď. No ne, se mém nevíš, že? Když mě všichni šimrají. Ona mi malo drapla. Mě si ten svéter, budeš celý chlupat. Ne, o, ona tam strčí. No, ano, do všech tašek. Do všech tašek. To je od Anetky taška, pozor. Jo. To tam poňufej, zanechej tam svoje chlupy. Cítíš pejska? No, vlastně ona cítí vaši tu... Tady něco, já to cítím něco. Vlastně, jak se jmenuje? Kesinka. Kesinku. Tak ty už tady kutíš pizzu, jo, rychlo když pizzu. Jak si přijali pizzu a Michale z toho těsta na nervy, tak to musím tady. Jo, protože já vždycky dělám svoje, prostě doopravdické, kinuté. Že? A tady toto rychlo, rychlo těsto je prostě šílené v tom, že se lepí strašně. Takže, ale zase jako dobré je, jako chuťově je dobré, jako no. No. To jo, no. Tak co děti moje? Ty jsi taky moje děti? Krásné. Je to doblota? Mhm. Je to doblota? Mhm. Jako musím říct,
že už kašlu to těsto, které jsem vždycky dělal. Ale. Protože to tvoje jakoby je jednodušší a jako stejně dobré, že? No vidíš to. Lepší kuchařka než teďka. No vidíš to. Že jo. Já si tady peču svoji. Já jdu jelný, počkej. Můžu rozjedlý pepočko. Stejně, tak to, jako víš co, na tom nic není, tak to já vím, záleží, jak to... Záleží, jak trefíš, třeba jako maso? Maso, no, hodně záleží na mase. Záleží na mase, jako. Strašně záleží, a i co tam dáš, no. Jestli tam dáš prostě, třeba i to krutí tam hodně udělá v tom. No to jo, ale morkva tam musí být, tam musí být. No malá, ale jenom, ať to zase není přehnané. Třeba tří, nebo tak. No tak to ne. Velikou by ještě to já nesnaším. To trošku vyhnu, ne? Hej, malé, hej, co je? No. Na to, ty máš tady nakousnutou a užíš další. Tam se budou určitě všichni ptát, kde je Anetka, že zase? Jo. Ale my už jsme Anetku měli hodněkrát ve videích, ale prostě to je od... Moje mamka má manžela a to je prostě jeho dcera. Takže... Je to taková moje přiženěná segra. Úplně nevlastňo přes 200 kolen a přiženěná prostě, že? Ty si čistíš zuby na schodech? Mhm. Čistěte zuby. Já jdu tady nachystat Anetce spaní. To vy jste experti. Já to tady musím někde po... Já nevím proč, ale jsem to našla někde na YouTubeku. Já jsem si dala ty svůj kartáček ještě k vám do toho kelímu. Jo, vlezla se to tam ještě? Jo. To je úplně nádherná skřínka. Tak to natřít na modrý. Jo? Tady je ten obrovský pavouk, jo? Jo, to je on, no. To je pavouček. Pavouček. Oh, já můžu být Číňan. Tak to je, ne, to je z Vietnamu, to je vietnamský pavouk. Já můžu být Vietnamec. Tak. Štěž. Já nebudu spát. Dobrou noc, dětičku Fido. Dobrou noc, děti. Já nejsem unavený. Ne. 11 hodin jenom má to. Toto není unavené, já nevím. Toto není unavené. Já nejsem člověk snad. Ne, ty jsi terorista. Jo. Já už tady spínkám. Jo, Anetka už spí. Terorista? To jsi ty. Co? To jsi ty. Co to je terorista? To je ten, co pořád mluví? No, výborně, ano. To je super. Já to brňáním pod postelí. To. Dostane bonus, on neusne vůbec už. Hele, já vám dohraju kolebavky na klavíru. Co sklidíte? Tak čau to lidi. Čau to lidi. Po čau. Čau.